Moji milí, v nedělním čtení z prvního listu apoštola Pavla Korinťanům nalezáme tato slova. Napodobujte mne, jako já napodobuji Krista. Jak je možné napodobovat Krista, aby to neskončilo trapnou karikaturou? Jak to činil sám Pavel, který byl celým svým založením, formací a povahou tolik odlišný od Ježíše Nazareckého? A jak to máme dělat my? Jedna z klasických knih duchovní literatury, středověká asketická příručka Tomáše Kempenského, se v originále jmenuje Napodobování Krista, Imitatio Christi. Ale už překlad názvu této knihy do řady jazyků, včetně češtiny, zní Následování Krista. Nejde o to kopírovat Krista a už vůbec ne pokoušet se o to způsobem vnějším a mechanickým. Jde o něco dynamického, tvořivého, dobrodružného, o cestu, vydat se na cestu následování, jít za Kristem a s Kristem a ještě o něco víc, přijmout Krista jako cestu, kráčet v Kristu. Kristus o sobě říká, já jsem cesta, pravda a život. Tyto tři charakteristiky, podobně jako víra, naděje a láska, nejsou vlastně tři různé věci, nýbrž tři aspekty téhož. Jsou navzájem neoddělitelné. Kristovu pravdu, Krista jako pravdu, není možné chápat jako něco nepohnutelného, strnulého, staticky. Pravda je živá. A je to cesta. Teologie, která se snažila spoutat Kristovo tajemství do podoby uzavřeného systému definic, neměněných formulí, scházela z cesty, kterou je Kristus. Naše víra musí být stále otevřená, obyvat hlouběji a plněji tu plnost Boží, která je podle slov apoštola Pavla v Kristu a v Kristu přebývá. Pokusme se navázat na úvahy minulé neděle. Ježíšovo vzkříšení je stále pokračující proces. Ježíš žije ve svědectví svých učedníků po celé dějiny. Každý skutečný křesťan je interpretem Krista. Na velkých svědcích, vzpomeňme například na Františka z Assisi, vidíme originalitu těchto interpretací. Vždy vynesli z pokladu Kristovy plnosti něco nového. Kolik jsem za svůj dlouhý život viděl na jevišti a filmovém plátně různých vzájemně odlišných interpretací třeba Shakespeareova Hamleta. Německá teoložka Dorota Seele psala o prožitku boží nepřítomnosti ve světě. Tento prožitek moderního člověka popsalo nejen množství myslitelů, počínaje Nietzschem a spisovatelů, včetně Samuela Becketa, čekání na Godota, ale je to i motiv mystiků. Křesťanští mystici, jako Jan od Kříže, hovořili o temné noci ducha. A židovská mystika o božím skrytí tváře, Hester Panim. Moderní židovský myslitel Hans Jonas v souvislosti se zkušeností holokaustu rozvinul myšlenku kabaly o cimcum, božím dobrovolném stažení se ze světa, aby udělal prostor svému stvoření, zejména svobodě člověka. Dorota Seele píše o Ježíši Nazareckém jako o tom, kdo v době boží skrytosti vzal na sebe boží roli, boží úkol, boží úlohu. Křesťan pak má na sebe vzít v sekulárním světě roli Krista, hrát jeho hru. V této souvislosti jinak čteme Pavlova slova o tom, že se máme obléknout v Krista a že máme napodobovat Pavla, jak on napodobuje Krista. Hra v tomto případě není jen hra. Je to něco velmi vážného. Při křtu si Pavlova slova připomínáme obléknutím bílé roušky, případně nového bílého šatu, jako tomu bylo u nově pokřtěných prvních staletích křesťanství. Tím přijímáme roli Krista na jevišti světa. Církev od nás důvěru očekává,
že se této role ujmeme s vážností, důsledností, zodpovědností a tvořivostí. Kristus od okamžiku křtu žije v nás a my mu dáváme prostor, aby on sám skrze naši interpretaci osloval lidi, mezi které nás poslal. Stali jsme se divadlem pro svět, lidi i anděli, píše apoštol Pavel. Hrajme svou hru dobře, poctivě. Naplňme svěřenou úlohu. Amen. Sestry, bratři, volejme k Pánu, který nám dává náročné úkoly, abychom to, co do nás vložil, rozvíjeli, abychom hráli jeho dobrou hru v tomto světě. Prosíme tě, Pane, za tvou církev, aby byla místem věrohodného následování Krista. Pane, smiluj se. Prosíme tě za pastýře církve, učitele víry, zvěstovatele evangelia, aby poctivě kráčeli po božích cestách. Pane, smiluj se. Prosíme tě za spravedlivý mír na světě. Pane, smiluj se. Prosíme tě za naše nemocné a za všechny, kdo potřebují boží pomoc a lidskou blízkost. Pane, smiluj se. A toto a vše vložme do modlitby, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen.